Martin vám ukáže, co bude náplní soutěže. Náplní soutěže budou takzvané nožičky, nebo taky, kterou říkáme možná panenky. A je to hrozně jednoduchý, každý má na pokusy. Kdo vydá víc, ten prostě vyhraje. Myslím, že s Martinem byste nechtěli úplně soupeřit. A tak zkusíme, jak to bude. Takže začíná Honza. Honzo! Natoč to! Natoč to ty, to je nažičí tohle. Když se rozvíš, že si potřebuješ. Ano, hele. Koho zastřelili? Soustřeď se! Soustřeď se! To snad ne. Další. To je super. Boris dal tak 20, ne? Je to koordinace oka na nohy. Hele, dej to na koleno, na koleno! Úžasně 2 kousky. Jardo! Na kolenou, na kolenou! Tady velkou podporu. Ale moc to nemohlo. Dostat, já bych dal víc, ne, ty jo. Na koleno, tak no, jasný, no. Takže máme škodu. Dáme ještě rozstřel, ještě pokračuje. To měl ještě dvě, Boris. Super. Na kolenou! Takže poslední pokus každý z nich. To až bude na YouTube, to... Zapni se! Svobodné dvory z Crew! Ano, svobodné dvory, a jo! To byl trik. Na kolenou, Bobane, na kolenou! Na koleno, no. Ale ruce nesmíš. Takže vystužujeme vítěze. Ještě on! Honza! Cože? To bylo nějaký zmatený. Tak určitě. Ty jsi dělal taky ještě, ne? Hodně já se dělám, no. Na kolenu, debilnice dál. Na kolenu to je nejlepší. Chválně, vole. Kdyby se mi to řekl. Já to takhle chvál, ty vole, no. Je tady ještě někde Honza a Boris, prosím vás. Cože? Já tam nechci. Cože? Gratuluju, já se vyhraju. No vidíš. Podepsej? No. A příště Tak nadám, že to si poserete. Vy jste si řekli, že vám